Výborná fyzička, rychlost, přesnost a bystré oko. To vše potřebuje dobrý hasič k tomu, aby uměl včas zasáhnout, nebo aby obstál v konkurenci při pravidelných soutěžích v požárním útoku. 20. září pořádali břeclavští dobrovolní hasiči ve spolupráci se sborem Stvrdonic už 24. ročník soutěže o slovácký džbánek. Letošní ročník připadl teda na okres Břeclav. Ve spolupráci se sborem dobrovolných hasičů Tvrdonice pořádáme na tomto krásném hřišti. Hasiči soutěží v požárním sportovním útoku, soutěží jenom muži, soutěží vždy 5 družstev za daný okres, plus okres, který pořádá, je letos teda my Břeclav, takže může mít těch družstev 6. První závod byl odstartován v 9 hodin dopoledne. Na tvrdonickém fotbalovém hřišti se společně utkali ti nejlepší z okresů Břeclav, Hodonín a Uherské Hradiště. Sboru máme 48 v současné době. Co se týká sportovních družstev, je jich samozřejmě méně. Máme družstva z mužů, žen i dětí. Když by měl každý sbor své soutěžní družstvo dětí, byli bychom rádi, ale vítáme jakoukoliv iniciativu a za každé dítě jsme rádi. My máme sboru 61 registrovaných a po těchto soutěži se věnuje kolem 18-20 sborů, co jezdí na tu okresní ligu Grand Prix. Můžu se pochlubit, na Hodoníně máme registrovaných přes 800 dětí a kolektivů máme přes 50. Takže dětí máme dostatek a jsou velice rádi, když je to náročné, jak ekonomicky, jako tak i organizačně, ale jsme rádi, zvládáme to. Základná. Máme 76 hasičských sborů v našem okrese. Vychováváme 397 dětí. Můžu říct, že každým rokem nám ty děti rostou jako. No a pochopitelně snažíme se těm dětem dát to všechno pro to, aby prostě byly připravené a po nás mohli nastoupit a vůbec, aby mohli nastoupit ti mladí vlastně v těch zásahových jednotkách od těch 18 let. Jižní Morava je třetím největším sdružením hasičů Čech, Moravia, Slezska. Jihomoravské krajské sdružení má 27 000 členů, přibližně je to o něco více. Z toho je více jak 5 000 členů dětí do 18 let, přípravka mládež dorost a asi 4800 členů máme ženy. Ostatní jsou muži. Není tajemstvím, že Jihomoravský kraj v letošním roce na jednotky přispěl 51 milionů korun na výstroj, výzbroj a vozový park a na krajské sdružení 1 200 000 korun na činnost. To potom přepouštíme do okresu, financujeme z toho krajské soutěže, postupové soutěže, přispíváme i něco málo tady na takové setkání, jako je dnešní setkání na ligu v okresech. No a samozřejmě na ostatní činnosti, které to sdružení zahrnuje. Každé družstvo mělo 2 pokusy na to, aby zasáhlo cíl co nejrychleji. Do soutěže se započítával ten lepší čas. Pohár za první místo a samozřejmě také slovácký džbánek si odnesli hasiči z Pasohlávek. Těm se červená nad terčem rozsvítila ještě dřív, než bylo odpočítáno 17 vteřin, a to v čase 16:78. Naše družstvo zvítězilo po prvním nepodařeném pokusu, kdy jsme to trošičku zabetonovali, tak týmově. Myslíme si, že máme i navíc, ale bohužel poslední 2 sezóny díky zraněním a tak podobně, tak nám to nejde. Se nám nabourává tým a je to složitější. My výjezdovou jednotku nemáme, my jsme pouze sportovní hasiči a to se změní až se s výstavbou nové hasičky. Jak často trénujete? Trénujeme jednou týdně podle toho, jak se slezeme, protože vlastně kluci jsou různě po republice. Druzí byli muži z dobrovolného sboru z Vřesovic, kteří zaútočili v čase 17:81. 5 vteřin po nich se pak rozsvítilo červené světlo hasičům z Mistřína. Mohlo by se zdát, že požární útok je jen příjemným zpestřením a sportem pro většinu sborů. Hasiči se ale shodují na tom, že je to především výborný trénink pro případ skutečného zásahu.